Buďte zdraví, já jsem Honza Koubek a tohle je úplně nový SsangYong Torres, kterému do tisícovky zbývá 837 koní. Ale na tom tolik nesejde, protože tohle je po několika dlouhých letech první opravdu nový model jeho korejské automobilky. My ho tady dokonce máme jako první v Čechách a jako jedni z prvních v Evropě. No a hlavně ukazuje, že SsangYong to se svým návratem tentokrát myslí opravdu vážně. Není to první návrat, jak už jsem říkal při minulých testech SsangYongů, ale korejský gigant KG Group je zjevně rozhodnutý nejenom značku udržet při životě, ale taky zajistit pořádný úspěch. Tohle kompaktní SUVčko zaznamenalo hned první den při svém představení takový úspěch, že na domácím trhu obdrželi 12 000 závazných objednávek. První den. Torres je ale globální model, bude se prodávat po celém světě, a tak se pojďme podívat, jakou šanci má u nás. Začneme designem a mně je úplně jasné, že se okamžitě vyrojí spousta spotterů, kteří budou upozorňovat na to, co je odkud okopírované. Jasně, korejské automobilky se rády inspirují jinými úspěšnými modely, ale když z toho nakonec nevyleze úplná disproporční splásanina, tak za mě proč ne? V té masce bezesporu mnozí uvidí některé současné Jeepy. Ta ucha na přední kapotě maličko připomínají Wranglera nebo možná některé menší Hummery. No a ten hliníkový pás v zadní části vozu, ten jasně připomíná nový Defender, dokonce se dá vyměnit a je na něm potom vnější úložný box. Zátě ale podle mě už trošku přeplácaná. Zaprvé je tady tahle boule, která naznačuje rezervní kolo. Ovšem rezerva je v tomhle autě klasicky pod podlahou kufru. Zároveň je tady taky asymetricky umístěná klika. Ano, kdyby tady byla ta rezerva, tak se musí dveře otevírat do boku, protože rezerva je těžká. Ale tady je v kufru, takže páté dveře se otevírají klasicky nahoru. To je, uznávám, už trošičku zbytečné. Stejně jako je zbytečná spousta dalších falešných věcí, které tady jsou. Ty držáky na přední kapotě jsou k ničemu. Jeepovská maska je zaslepená, vstup vzduchu k chladiči je pod ní dole. No a takové ty plasty kolem mlhovek taky nejsou mřížky, žádné vstupy vzduchu k brzdám tam nejsou. Jinak ale musím říct, že Torres skutečně na ulici budí celkem slušný rozruch. No a co vevnitř? Palubní deska se jednoznačně tváří, že chce mezi moderní SUVčka. Mám tady dokonce tři displeje. Digitální kokpit pod volantem, ten je takový nízký a široký, vypadá elegantně. Pak je tady velký displej infotainmentu, ovšem může být ještě větší, když si koupíte vyšší výbavu. K tomu se ještě dostaneme. A pod tím je další dotykový displej, kterým ovládáte především klimatizaci a vyhřívání sedaček, ale i některé další důležité funkce. Na jednu stranu je vhodné pochválit, že ty funkce jako stop start, auto hold, vyhřívání oken a tak dále, tady mají svoje stálé místo a nemusíte hledat někde v hloubi toho infotainmentu. Na druhou stranu ty plošky jsou poměrně malé a musíte se do nich trefit přesně, což za jízdy není úplně nejjednodušší. A taky je zvláštní, že když tady dole na tom displeji změním teplotu, tak se mi to samé ovládání objeví tady nahoře. Asi je to jako potvrzení. Nicméně přijde mi to trošku nadbytečné a hlavně vám tam v tu chvíli zmizí navigace. Naštěstí to zmizí hnedka po několika vteřinách. Ale to jsou všechno softwarové záležitosti, které by se případně daly poměrně jednoduše vyřešit. S výjimkou startovacího tlačítka a varovných blinkrů na palubce nenajdete žádné další fyzické tlačítko. Tedy v případě, že si koupíte nejlepší výbavu s tím velkým displejem. Tady je trošku menší infotainment, takže po stranách zbyla ještě fyzická tlačítka, včetně otočného ovladače hlasitosti, což je za mě vlastně docela v pořádku. Na volantu potom zůstala spousta fyzických tlačítek, opět včetně ovládání hlasitosti, ale taky tempomatu a tak dále. Takže to je v pohodě. Co se týče velikosti, on Torres vypadá zvenčí jako poměrně masivní auto a dokonce sám SsangYong ho staví jako soupeře proti Hyundai Santa Fe, ale ve skutečnosti rozměrově je to spíš soupeř Tucsonu. Však také stojí na stejné platformě jako SsangYong Corando. Tomu odpovídá i vnitřní prostornost, i když mě tohle auto poměrně překvapilo. Když si sednu jako člověk tady za volant,
tak za sebe se posadím naprosto bez problémů. A kufr, ten je doslova obří. Podle výrobce má 703 litrů. A když si koupíte auto s pohonem pouze předních kol, tak dokonce 839 litrů. A moje testovací bouda na psa, jak vidíte, se tam vejde naprosto s rezervou. Vpředu se sedí docela slušně. Poloha za volantem je dobrá. Jenom ten volant. Víte, to, že se nedá víc vysunout, to bych mu ještě odpustil. Nakonec já jsem dlouhá postava, zvlášť na korejském poloostrově asi docela neobvyklá a normální člověk si tady sedne dobře. Ale prostě ten volant není kulatý. Je tak divně zahranacený nahoře i dole a zvlášť v zatáčkách a při manévrování. Je to prostě nepřirozené. Podle mě je to špatně. Lepší než v mnoha starších modelech značky SsangYong je tady volič automatické převodovky. Už nemá takovou tu archaickou lomenou dráhu, jde normálně dopředu dozadu a taky už na něm nenajdete kolébkový přepínač. Místo něj jsou tu pádla pod volantem jako v normálním moderním autě. Ale to už se dostávám k řízení a jízdě, takže šup na silnici. Torres má v nejbližší době, už příští rok, přijít i jako čistý elektromobil, ale prozatím je jedinou volbou benzínová čtyřválcová 15-stovka turbo, TGDI se to jmenuje, má to 163 koně a 280 Nm točivého momentu. Na tak velké auto to není úplně mnoho, i když pohotovostní hmotnost Torresu by měla být jenom něco málo přes 1600 kg, což není špatné. Motor je tady spojený se 6-stupňovou automatickou převodovkou značky Aisin a v mém případě i s pohonem všech kol s mezinápravovou spojkou. Takže jednoduše, není to žádný trhač asfaltu, což by vlastně ani tolik nevadilo. Spíš se mi tady nezdá dost jemně naladěná odezva na plynový pedál. Chvíli se nic neděje, pak auto zabere příliš. Zkrátka a dobře, plynulou jízdu si tady musíte docela zasloužit. I při rozjíždění do kopce, do prudšího kopce, má auto tendenci trošku couvnout, což je u automatu celkem nezvyklé a zrovna vás to nenaplní sebevědomím. Motor je jinak celkem slušně odlučněný, to se dá pochválit, i když na to začnete trošku víc šlapat, tak se přeci jenom malinko ozve. Stejně tak se malinko ozve i podvozek, když trefíte nějakou opravdu větší díru, ale v zásadě to není nic alarmujícího nebo nečekaného. Spotřeba v reálném provozu se drží kolem 11-litrové hranice, což není zrovna málo. Při troše snahy si dovedu představit, že byste jí srazili mírně pod 10, možná k 9,5, ale o moc níž to nepůjde. Jenom poměrně velký crossover s pohonem všech kol a relativně malým benzínovým turbomotorem, co byste chtěli. Pravděpodobně nikdo nebude od takovéhoto auta očekávat sportovní jízdní vlastnosti a samozřejmě dobře udělá. Podvozek je tady naladěný spíš do bezpečna, nedotáčivost nastupuje celkem brzy, možná až překvapivě brzy, ale samozřejmě ji hned zkrotí stabilizační systém. Zajímavé je, že jsem nenašel způsob, jak tady stabilizační systém vypnout. Podle mě to prostě vůbec nejde. Na druhou stranu, pokud nepojedete zbytečně rychle a dynamicky, tak on se prakticky neaktivuje, takže to vlastně moc nevadí. Trochu důležitější je tady jízdní komfort a ten je v rámci možností v pořádku. Na větších nerovnostech se auto trochu rozhoupe, možná by to chtělo trošinku tuší tlumiče. Na druhou stranu se tu neozývají žádné nepěkné rány, nečekané pazvuky a podobně. Slovy klasika not great, not terrible. Poměrně neodbytně je tady nastavený systém upozornění na nechtěné vyjetí z pruhu. Naštěstí má na volantu svoje hardwareové tlačítko. Jedním stiskem aktivujete takovéto aktivní centrování v jízdním pruhu, což se může hodit na dálnicích, ale když ho podržíte trochu déle, tak se vypne nejenom centrování, ale i upozornění, což zejména ve městě velmi doporučuju, protože jinak to prostě pořád pípá. Jak je bohužel dnes už zvykem, systém se zapíná při každém dalším nastartování, takže to budete muset dělat pořád dokola. Stejně tak se zapíná i stop start, ten se zase vypíná na dotykové obrazovce tady dole uprostřed její horní lišty. Adaptivní tempomat, ten má ovládání vpravo na volantu a funguje celkem dobře a navíc si můžete relativně jednoduše povypínat jednotlivé jeho funkce, například automatické přizpůsobení rychlosti dopravním značkám.
Torres je podstatně větší než Corando, na jehož technice staví, takže dá rozum, že bude i dražší. Corando začíná těsně nad 500 000, Torres na 700 000 za základní výbavu Club, ve které už dostanete dvouzónovou klimatizaci, tempomat, LED světla, parkovací asistent a další věci. Výbava Style je za 770 000, osobně bych asi volil výbavu Clever za 850, protože tam už je automat, vyhřívaný volant a prakticky všechno další, co si můžete přát. Testované auto je pochopitelně v nejvyšší výbavě Premium, začínající na 910 000, a má navíc 20-palcová kola, která bych si klidně odpustil výměnou za lepší jízdní komfort a elektrické ovládání kufru. Tak jako tak, za auto velikosti téměř Škody Kodiaq to vůbec nejsou špatné ceny. Nebudu vám tady tvrdit, že Torres je převratné překvapení a že má v rukávu nečekané triky. Je to vlastně celkem běžné mainstreamové SUVčko, jen možná s trochu netradičním designem a s velkým vnitřním prostorem. Jízdními vlastnostmi nepřekvapí, takže spíš bude záležet na tom, jestli se vám prostě líbí, jestli je vám sympatické. To je pro dnešek všechno, díky moc za pozornost. Pokud se vám tohle video líbilo, budeme moc rádi, když ho olajkujete. A taky prosím klikněte na odběr kanálu 1000 koní, protože to nám hodně pomůže dostat ho k dalším lidem. Díky moc a na viděnou příště.